To jsem se lékl. Jsem princezněna komorná Otylka. Ten nohy na ramena a upaluj, dokud je ještě čas. To já nemůžu. Jak se podívám na princeznu, jako bych si nepatřil, je tak krásná. Tak krutá. Tak ušlechtilá. Tak zlomyslná. Tak dobrá. Tak zlá. I mámě jsem kvůli ní utek. Je tak sama. Tvoje máma. No, to taky. Ale teď myslím hlavně princeznu Lucinku. Komu není rady, tomu není pomoci. Počkej, Otylko. Když jsi na mě tak hodná, poprosím tě ještě o jednu službu. Kdyby mě princezna nechala zavřít, zajdi za mou mámou. Je v hospodě u Cvalíka. Víš? No, to jsem já. No. A řekni, že mě asi dlouho neuvidí. No, tak děkuju. Zamilovaní jsou všichni stejní blázni. Propuste mě, veličenstvo. Aspoň se budu moc uženit. Co se šaškem, který zvoní jen slzíškama? I moje rolničky se mým smutkem utekly. Přece bys mě v tom teď nenechal, budu tě potřebovat. A po lese běhají živí neboštíci, Otylka si myslí, že hladomorná je pláž, po okraj zlobí se na mě a ještě víc na vás. Pomoz mi ještě jednou, Vlaštovku. Snad už to bude naposledy. Ale jak? To jsou zlaté placičky, princezno. Vlastnoručně jsem je upekl z plodu, kterým se říká zemáky. Nebo taky erteple, nebo brambory. Úplně nové jídlo. Některým chutná dokonce víc než maso. Už jsem je také jedl, jsou vynikající, Lucinko. A kde je vaše veličenstvo? To je jenom moje specialita. Já ani nevím. Nebo mi to někdo vyprávěl? Ten vandrovní, co šel kolem. A jak se ty erteple vyrábějí? Tyhle cizokrajné rostlinky s bílými kvítky kvetou i ve vaší zahradě, princezno. A pod zemí mají takové hlízy. Zase pod zemí. Nedávno lanýže, dneska erteple. A zítra mi snad někdo připraví k večeři červy. Nežli je zdohnují ze země, to radši budu jít ocet. Zůstaneš na ocet. A ocet je kyselý. Vem si raději mě lepší Vlaštovka v hrsti, nežli orel na střeše. Stráže! Odveďte toho Cvalíka k těm ostatním. Ať pod tou zemí třeba z černa. Princezno! A ty jeho zemáky mohlte s sebou jako poslední jídlo. Milovaná princezno! A místo vody ocet. Nikdy tě nepřestanu milovat. Lucinko!